Bývalý ministr, bývalý poslanec a nově i bývalý člen hnutí ANO Ivan Pilný. Dobrý večer. Dobrý večer vám i divákům. Jsem vlastně v hnutí ANO od samého začátku, od roku 2013, kdy mě nejdřív Věra Jourová, pak Andrej Babiš přemluvili k tomu, abych vstoupil do politiky a vedl kandidátku v Hradci Králové. A já jsem v tom okamžiku prostě se nechtěl hrát na chytrou horákyni, že máme spoustu lidí, kteří jakoby jsou za ANO a nejsou v ANO, takže jsem do toho hnutí vstoupil. Je to 8 let mýho života skoro, takže se mi odcházím tady velmi nerad, ale na druhou stranu já jsem si uvědomil, že každý má nějakou hranici, kterou už nechce překročit, a já jsem si uvědomil, že si ji posunu stále a dál a dál. Co mě vadí prostě na celé politické scéně, že prostě dneska už existuje jenom jedna jediná politika, ta je vyhrát volby. Já jsem byl 4 roky v parlamentu, takže ty politické strany znám, mám tam řadu známých, někteří ty poslanci tam samozřejmě zůstali, takže je znám jejich myšlení a tak dále. A já si pamatuju, že jsem stál v parlamentu a ptal jsem se třeba, kde je pravice, jo? Protože jsem nějaký nemohl najít. Dneska už se to opravdu nedá odlišit. Jo? Potom tam máte strany, které vstoupily do té politické scény, možná vyvolávají určité naděje, ale pletou se aktivismus s odpovědností. Já vím, jak to vypadá na Praze, kde prostě je primátorem pan Pirát Hřib. A ta pravice, kterou jste neviděl, neměla to být původně právě pravice i zprostředkovávaná hnutím ANO? Když jsem do hnutí vstupoval, tak to hnutí bylo prezentováno jako pravicové hnutí se silným sociálním cítěním. Jo, a pak jste přestal pravici vidět, protože hnutí ANO z tohoto stavu. No, ale já jsem ji neviděl, já jsem samozřejmě viděl postupnou přeměnu hnutí ANO v naprosto populistickou stranu. Ale tu pravici jsem neviděl nikde. Ryba většinou zapáchá, jak se říká, ošklivě od hlavy. Za někým ten populismus jít musí. Vy říkáte, že vlastně vidíte tento problém tedy napříč politickým spektrem, ale zároveň tedy říkáte, že jste samozřejmě viděl proměnu hnutí ANO z pravicové strany v tu stranu populistickou. Proto jsem se vás ptala na to, jestli vaše názory nejsou pochutí jen nějakému pánovi, který v hnutí ANO uvalil karanténu, anebo jestli se to nelíbilo vedení. Máte pocit, že by to mohl být můj bývalý předseda, tedy Andrej Babiš. No, pravda je ta, že já, když jsem do té politiky vstupoval, tak jsem vstupoval s nějakou vizí, že někdo dělá určité peníze, má prostě volnost, historie zná takové lidi a chce prostě něco změnit. Tomu jsem prostě uvěřil a ono se to postupně obrátilo až na to, že dneska já už opravdu nemohu najít nic jiného, než prostě chuť neprohrát a vyhrát volby. Za každou cenu. Nástroje jsou lhostejné, jen prostě ty volby vyhrát. Jo? A to mi vadí. Když jsem do té politiky vstupoval, tak jsem si myslel, že politika je na dně, což teda zdá se byla iluze, že no, leží ještě hlouběji, než jsem si myslel. Takže jsem tyhle iluze postupně prostě ztrácel a moje názory zůstávaly stejné. Já mám názory opřené o zdravý rozum, o logiku a ty prostě neměním. Ta vůle k moci, ta vůle k tomu vyhrát volby za každou cenu, odráží se to podle vás i na tom, jakým způsobem je teď v těch posledních měsících řešená stávající epidemická krize? Jako není možné řídit ani firmu, natož stát tím způsobem, že prostě přestupujete od toho mikromanagementu k tomu, že svěřujete vládu odborníkům, pak na ně ukazujete prstem. A dneska už to, co se objevil zvláštní způsob politického marketingu, a ten prostě funguje takovým způsobem, že vy řeknete, že něco uděláte a sledujete reakci lidí. Jestliže na to reagují kladně, tak to uděláte, když záporně, tak to neuděláte. To ale vytváří obrovský chaos, protože ty lidi, kterých se to týká, tak se na něco spolehají se na nějaké datum, že se něco stane a pak se to prostě nestane. To je prostě vytváření příšerního chaosu a navíc jako je to o tom, že důvěra se těžko získává, ale lehko ji ztratíte. Jo. A dneska jsme opravdu v té situaci, kdy opravdu nemůžeme popřít, že je tady chaos a nemůžeme popřít, že je tady totální ztráta důvěry v politiky. To se netýká jenom hnutí ANO. Plně nechtěl jako vládě, včetně premiéra, nasazovat psí hlavu, protože jsme vešli do situace, která prostě neměla obdoby. A můžeme určitou dobu tolerovat to, že si s ní nevíme rady. Jo?
Ale na druhou stranu, když jsme to jakoby zvládli na jaře, a trošku jsme přehnali to veselí nad tím, že se nám to prostě podařilo, tak bylo zřejmé, že se musíme připravit a připravit opravdu na něco, co nastane. A já tu přípravu prostě nevidím. Jo. Podívejte se, jak vypadá očkovací strategie, která se mění den ze dne. Podívejte se, jak zmizel systém PES, který se prostě vůbec nerespektuje. Jak mizí kritéria, kdy pustíte děti do školy. Jo. Existují vůbec? Bylo to 5 000 nemocných, pak 3 000 nakažených. Teďka nevím, jestli takové číslo vůbec existuje. Jo. Já jsem také komunální politice. Tam vidím lidi, kteří se chovají úplně jinak než ty politici v té vrchové sféře. To jsou lidi, kteří prostě se zodpovídají svým občanům. Oni na ně vidí, nemůžou tam fixlovat a něco pro ně dělají. Jo. To je něco, co prostě v té komunální politice na té spodní úrovni funguje. A já si myslím, že tohle nás jako snad prostě z toho dostane, protože ty lidi dělají svoji práci. Nejsou to jenom politici, jsou to prostě zdravotníci, hasiči, policajti a tak dále. Ty lidi. Na ně teď spoléháme hodně. Ale tyhle ty lidi nás z toho dostanou a bohužel jim to neusnadňujeme. Nebo respektive politici jim to neusnadňují. Takže ano, politika v této zemi, politika je potápějící loď. Ale to nemůže přece tuhle tu zemi zahubit. Prostě musíme se z toho nějakým způsobem dostat. Já jsem se o to velmi snažil. Ocituji ještě z vašeho dopisu. V krizi si utahujeme opasky, neděláme dluhy, ale šetříme, nevypouštíme z úst prázdné mýdlové bubliny pro investování a zvyšování spotřeby. Hledat cestu ven je nutné, nestačí jen hasit požáry a podporovat skutečně postižené. Musíme myslet na budoucnost a věřit v ní. To se podle vás děje? Neděláme dluhy, když míříme k dalšímu půlbilionovému schodku, když jsme mluvili o tom lídru. To se samozřejmě neděje. Půl schodek 500 miliard je prostě katastrofa. Vemte jenom takovou pitomost, jako takzvaný lůžkovní 5 000 každému důchodci nebo seniorovi. Jo. Já jsem navrhoval, aby to máte tak, že prostě někde se to zneužije, některý lidi to nepotřebují a nedostane se na ty lidi, kteří to potřebují. Takže kdyby místo 5 000 dalo 8 000 lidem, kteří mají méně než průměrný důchod a těch v této zemi je milion, tak by to dávalo nějaký smysl. A takových plošných opatření my děláme víc, teď jsou navrhována další, jako zvýšení nemocenské v karanténě, ale proč pro Boha všem, proč ne jenom těm, kteří to potřebují a dát jim víc. Jo? To jsou prostě věci, které nedávají smysl, které jsou vysloveně populistické, opravdu nemůžu říct, než že to je prostě ukázka toho, prostě, která cílí prostě na ty volby. Já jsem jako ministr financí fungoval úplně jinak, než funguje paní ministryně financí teď. Co tím myslíte? No tak já jsem nevybral státní kasu do dna, nenadělal jsem obrovské dluhy. Minulý rok, když se opravoval ten rozpočet a tam se namalovalo nějakých 500 miliard, tak to bylo vlastně, část té věci byly neuspokojené požadavky ministrů, které paní ministrně v první fázi seškrtala, tak jako jsem to dělal já. Teďka tam prostě vypluli a prostě se utratili. Jo? Ministrně financí podle vás skutečně vybrala státní kasu do dna? Víte, ministr financí na vládě má jeden hlas. Takže ho může být snadno přehlasován, ale měl by tu kasu aspoň nějakým způsobem bránit. Já v okamžiku, ona ji nebránila. Nemám ten pocit. V okamžiku, kdy byl nějaký nálet na státní rozpočet, tak jsem vždycky nechával odhlasovat aspoň klauzuly, pokud to situace státního rozpočtu dovolí. Jo, to, že potom ty další vlády na to kašlali, to je prostě jiná věc. Jo. Ale ministr financí je o to, aby hlídal tu kasu a říkal, co si můžeme a nemůžeme dovolit. A říkal to výrazně, tak aby to bylo slyšet, i když to prohraje. V roce 2017 řekl v rozhovoru pro Deník Právo, že si nepřejete, aby Andrej Babiš skončil v politice. Řekl jste, že by to byla škoda. Je rok 2021. Myslíte si stále to též? Andrej Babiš... je podle vás nenahraditelný. V hnutí ano, nevidím, kdo by ho mohl nahradit. Prostě tam jsou stanovy a vůbec celá situace zabetonována tak, že prostě tam neexistuje jeho nástupce. Byla by ho tedy škoda? Ale problém je v tom, že prostě on je člověk, který nedokáže prohrávat. Co to může přinést potom České republice? Neochota, nebo ta neochota vlastně prohrát a nechtít prohrát za každou cenu?
No to je samozřejmě špatně. Bohužel to je velmi rozšířená lidská vlastnost a v politice taky. No. Tady je to až extrémní. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, proč s ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.